To je hrozně prýma se bavit se spisovatelem o psaní. Tak já vítám v knihovně Václava Havla Ondřeje Štindla. Ondřej je scénárista, mimo jiné pracoval na filmu Pouta nebo Místo. Ondřej napsal několik románů, pros. Ondřej je dlouholetý disjockey, který ho poslouchám, a taky novinář týdeníku Echo. Mně osobně se před tímhle výčtem vlastně točí hlava, což je ke mně můstek, která k těžu novýmu dílu. A to je ta až se ti zatočí hlava, ta vlastně vychází teď, dneska. Je to úplně neopeřený mládě. A já teda toho využiju k té nejprotivnější otázce, kterou ti jako kolega pokládám. O čem ta tvoje nová kniha je? No tak část spisovatelů by na to odpovědělo přečtením celý té knihy, protože to je přece tak, že to téma se dá vyjádřit jenom tím způsobem, jakým je vyjádření v té proze. Ale já bych ocitoval Petra Borkovce, který první část té knihy popsal slovy, která by mě nenapadla, ale on je pochopitelně chytřejší a zkušenější, tak do toho tak to popsal slovy agresivní narcistní peklo. Ta kniha. Ne, ta první část je. A je to příběh člověka, který si pro sebe vytvořil agresivní narcistní peklo a pak udělal takový v něčem možná pomatený, groteskní a trapný pokus se z něj dostat. Hele, já mám to alibi, že ta knižka je úplně nová, takže já se hnedka přiznám, že celou jsem ji nečet. Ale působí na mě to, co jsem čet, vlastně dost temně. Jo, je tam ponor na hlubinu, ponor do psychiky. Některé scény mi připadají opravdu hororový. A moderně hororový. Není to žádný horor z temných kobek, jo. Ale já jsem prostě si všiml, hned mě nakopla ta první pasáž úvodní, kde teda hrdina trpí takovou úzkostnou atakou nebo depresivním nějakým epizodou na jisté místnosti v jisté redakci a popisuje se ukončená volba prezidenta, který je zlej, potměšilej, starý chlap. A my jsme v knihovně Václava Havla. Václav Havel byl literát a politik, prostě symbol tohodle. A já se musím zeptat, nakolik pro tvůj román je ta politika důležitá? No to je... Tohle ta knížka, kterou jsem napsal, já nemám nějakou jako rozsáhlou bibliografii, jo, tohle je třetí knížka. A je to první věc, kterou jsem napsal, která se odehrává v současnosti. Já jsem ji začal psát asi měsíc po prezidentské volbě. A tak jsem si řekl, tak jo, tak když to má být ze současnosti, tak ať je to teda úplně ta nejsoučasnější současnost. Tak tím pádem se tam dostal i ten prezident, protože mám pocit, tehdy jako po té druhé prezidentské volbě, byla skutečně výrazně, nemůžu říct, jestli až fyzicky, ale skutečně výrazně cítit nějaká změna atmosféry v tomhle městě. Možná to souvislo, já nevím, s počasem, že vlastně dost dlouho se držela jako velká zima a zároveň bylo pořád zataženo a lidi chodili po ulici a vypadali strašně naštvaný. A pak jako člověk čet ty projevy na těch sociálních sítích a měl pocit, že to všichni pouště, jako že se všichni řekli a teď už můžu být hnusnej a tak já budu. A což je taky věc, která se ne teda z politických důvodů stane tomu Johanovi, tomu hrdinovi toho textu. Ale zároveň bych neřekl, že ta kniha je o politice nebo není to výsledek nějakého přemýšlení o politice. Já, jestli jsem politický člověk, tak já pracuju taky jako komentátor, takže o politice píšu, zároveň nemůžu říct, že bych prostě usínal v myšlenkách na koaliční potenciál pirátské strany, nebo já nevím, na co je to. Je to jako v dobrém slova smyslu práce, takže nemyslím si,
že ten text má jako výraznou politickou rovinu. Jako, ten prezident tam vystupuje jako pán v televizi, ke kterému se ten hrdina nějakým způsobem vztahuje a ten způsob, kterým se k němu vztahuje, spíš souvisí s tím, s tou jako temnotou, která v tom člověku je, ale není to o tom, jako, jak by měla vypadat česká politika, to rozhodně. No tam rozhodně nejsou žádný politický proklamace, že jo? To není politický esej. Ale ten pán, který máme za prezidenta, ten je temnej. Ale řekni mi, uvažoval jsi někdy o tom, já teda jsem se tím lámal hlavu, proč tak strašně málo současných autorek, současných spisovatelů píše o současnosti. Veliká produkce české literatury se týká opravdu furt pořád zločinů komunismu, vyhnání Němců, druhé světové války, židovského utrpení, 50. let snad, ale v současnosti to by spočítal na prstech snad jedné ruky. Já nemůžu mluvit za ostatní autory a autorky. Může to tak být, že málo a možná i vlastně tahle proza je toho důkazem, protože je tam jakýsi motiv toho, že ten hrdina v té grotesknosti a možná trapnosti svého života touží po něčem velkým, čehož samozřejmě nedosáhne. Počkej, ty jsi opravdu temné, jak jako samozřejmě? Nebo ne, jako nedosáhne toho vlastními silami takhle, jako možná, jako řekl bych, jako, že k nějaký katarzi pak jako by nějak vlastně zvnějšku jako dokopané je a to moje vysvětlení, nebo ta moje odpověď na tvoji otázku, která je totálně vycucená z prstu, protože já nejsem ani znalec současné české literatury, já říkám, jako neznám motivy a inspirace jejich autorů, ale že lidi si rádi čtou velké příběhy. A pro spoustu lidí a vlastně pro mě taky pohled do současnosti nenabízí moc velkých příběhů, ze kterých by se dalo jako ušlehat nějaký takovýto pěkný drámo. Taky Jiří Hájíček, ten píše ze současnosti, ne? Jiří Hájíček. Já myslím, že Hájíček například píše, Lucie Faulerová píše ze současnosti, jako několik by se jich našlo, ale jsou to výjimky. Možná je to kvůli tomu, že ten autor, ta spisovatelka potřebují mít jako tu historii ukončenou, aby se tam ten příběh jako dostal. No, nebo taky potřebuje, když chceš napsat, co čemuž já docela jako rozumím, jako něco, co bude mít nějaký jako čtenářský dopad, tak jako potřebuješ tam to velký drama, ty velký dějiny. A potřebuješ tam střelbu, útěky. A ne, že někdo vysíleně buší hlavou do kompu, že jo, protože nemůže splnit uzávěrku, což je tak trochu náš osud. Ale já u toho psaní zůstanu. To je hrozně prýma se bavit se spisovatelem o psaní a ne o politice. A našel jsem si tady, mě nakopl v té erotikou nabitý scéně, kdy se teda baví Nikola s Johanem. Jo, neprozradím dychtivým čtenářům ani čtenářkám, jak ta scéna dopadne. Tak on se před ní vytahuje, že jo? On mluví o psaní, že píše, je zajímavý. On kecá před ní, ne? Vytahuje, on kecá. Jako vytahuješ se, když zveličuješ své skutečné zásluhy. On se úplně vymýšlí. To jako mužové dělají i ve skutečnosti. Ale hele, on tady řekne o psím psaní. Nechci vyprávět o vymyšlených lidech. A je tohle taky nějak tvoje krédo jako autora? Musíš si ty lidi prostě najít, o kterých píšeš? Nemyslím si. On v té chvíli mluví, on hraje roli člověka, který... On hraje roli spisovatele, kterým ve skutečnosti není. Když to říká. On je vymyšlená postava, stejně jako ta Nikola, který to říká, je vymyšlená postava. Tomu Johanovi by člověk, jako nemyslím jako nějaký konkrétní individuum, ale nějak, že by to mohl být nějaká hyperbola určitý povahy, na kterou člověk jako naráží, nebo kterou někdy možná sám projeví, já nevím, ale
Já nevím, všechny moje postavy jsou vymyšlené. A člověk no. doufá, že jsou taky trochu živý, nebo že působí. No ne, tak to, jako, že je v nich nějaká jiskra. Já ti můžu jiskra. Potvrdit, že Johan je set sakra živej. Je. I když teda oživut mu je tam, jak je ve správném drsném temném románu usilováno. To taky neprozradím. Ale tak dneska uvádíš v knihovně Václava Havla Ondřej Štindl román Až se ti zatočí hlava.